teď. No, takže čau lidi a dneska jdeme hrát s Pepíkem, jdeme hrát Only Up Chapter 4, protože jí přidali, takže dobrý. Pozdrav, Čau, Pepo. čau, to jsem já. Jo. Ahojky, ahojky, čauky. To jsem já tady. Jo, to je Pepa. To je v item shopu. Ještě je tam Lara Croft. Oni přidali mega cringe, ten emote. Nějaký perfect score. A tady jsou všechny ty. Hele, tady je i ten Mecha Team Leader. Ten robot. Jaj. A tady jsou Reload Squad. Jako ty, jakoby tryhard, prostě ty skiny. Nejvíce mi z těch Reload Squad se líbí asi ten Spark Pluk, protože to používal Klix. Nice. Už jsme ve hře. Mě by zajímalo, já jsem vždycky měl jakože u Nvidia jsem měl to prostě tu kameru, že? Ne, já jsem dal webku. vlastně to. Já jsem dal vlastně public. To je jedno. Takže líbujem. No, tak jo. Jsem dal public, kámo, tak ty. Já nejsem. No nic. To nemá formu. Já prostě vždycky, když jsem dal Alt Z, tak mě to tam prostě galerie, nastavení zobrazení, zobrazit vše. No amu, to si děláš srandu. Co? Já tady mám prostě jakože to v NVIDII, v galerii, tak tady mám 3422 těch. Položek? Mhm. Tak to je dobrý. Dej ready. Jo. Akorát mě štve, že snímek filtr her. Co tady je? Nic tu není. Víš, že Mr. Savage ukončil kariéru? No jako neukončil, bude dělat furt content, bude furt streamovat, ale nebude už hrát turnaje. To je blázen. Ale já to chápu, protože to je jakoby těžký furt. To musíš od rána do večera trénovat, aby si pořád stačil na ty tvé protihráče. A on už to dělá vlastně od začátku Fortniteu skoro, co začal. Já jdu. Teďkon to hraju poprvé, jo. Takže tady vůbec neznám ty zkratky. Ten hrad v Chapter 4, tak byl podle mě nejvíc ikonický prostě. No, asi. Jump, nice. O pozor, pneumatika. Ne, tam byl strom! Kámo. Tam byl strom. A já jsem se bouchnul do hlavy o něj. To je konec. Ty jsi taky spad? Ne, nespad. Ne, já to obejdu normálně jako... Aha. Co si myslíš, že půjdu jako prostředkem? No. Tak u fotbala, že jo, taky nepůjdeš prostředkem. No, zde jsou všichni hráči na stranách. No jasný, no, ale tak... Ale tak když nikdo není na stranách, tak nepůjdeš. Kudy teď? Řekni pravá nebo levá. Kamo, já už jsem chvíle. Nevím. Kam jdem? Sem. Za mnou. Na pohodu. Tamhle barák. Tak já jsem si tady málem zaspíval z toho, jak jsem málem spadnul.
Hele, Karle. viděl jsi ty Karle. schody? Co? Koukej, A vidíš jo, ty schody? Hej, tak to je optická iluze. Týpci si mysleli, že se na to napálíme. To bych No, nedělal. proč to nejede? Kam jdem? Tak Kam ty se to tam tamhle. ztratil? A nás to asi odpálí. No jo. Napál. Tak kámo, tady se musíš mantulnout. Dobrý. Se lekl. Kdybych to Tak neskočil. kámo. Pozor, tady jsou děury. Ne. Jsou tu děury, jo? Trošku tady Jasné. nevypočítali ty schody. To je podle mě schválně. Vidíš ty pneumatiky, tak tam tudy nejdeme. Tak kámo. Vidíš ty pneumatiky? Jo, já Tak tam jdu. kámo, tady je díra, pozor. Jo. Tak A jakože jde já jsem přes skočil ní semka. propadnout. Kámo, já jsem neměl sprint. Nevím, počkej, tady je možná neomezený sprint. To je jedno. No, myslím, no. Já jsem málem spadnul, kámo. Kámo, kvůli co tomu, tady že je voda? Prostě... A jo. A co teď? A dej space. Musíš dát space, aby si šel nahoru. Aby ses Jsem neutopil. málem udusil. Teda utopil. Já mám teďka 97 hápek. Dobré. Aha, tam byl... Dobrý, kámo. To Co neřeš, to neřeš tamto. To je nějaký, Kámo. prostě nějaký iluze nám dělají, kámo. Nějak skilly totálně potrolit. Já jsem chtěl jít na ten barák, koupit. Aha. Komu? Zachyť se. Já jsem úplně dole. Kámo. Hodím ti lano. Jo, no kámo, to kdyby šlo, tak by to bylo nejlepší. To by jeden. Já jsem by teď vždycky risknul přes pneumat a jo. Tady je víc. Kolik máš metrů? Já mám 188. Já A 20. tak tudy nechoď. Tam tudy jsem nechtěl chodit. Hele, komín. Tady komín, tady jsem král komínu. Kurňa. Je jako třeba nějaký tak promo na lajky. Říkal, co chci říct. Co? Karle, nechceš si udělat třeba nějaký promo na lajky? Sdílejte, jakože odebírejte, jo. Aha. Až tohle ten kanál ukážu svým spolužákům, tak dejte prosím odběr. Prosím. A i všichni ostatní, kteří se na tohle možná koukají. Jo, děkuju. Prosím. Dobré. Prosím. A dejte like. Já už jsem si myslel, Mě to že spadnu dolů. namotivuje, abych dělal každý den 2 videa. Aha, tady je voda. Počkejte, já se utopím. Neutopím. Hej, tak, ale tohle je strašně. Podle mě nejsložitější věc ve Fortniteu je se utopit. Co? No, když Podle to mě je trvá 100 sekund. nejtěžší věc hrát Zero Builder. Ne, části no. srandu. Pro hráče, který Ne, hrají ale buildy. No, ticho. Já bych jsem spadl dolů, kdyby jsem nedal zpátečku. Víš, kolik mám metrů už? Vamos. To nevím. Kam mě to buglo. Mám 319 metrů. Mám 3 ping, takže pohoda. Teďka mám momentálně mám 170. Tady je keř. To je něco jako moje vejška. Teda Metrů, centimetrů, ale. ne? To je jedno. Kámo. Tady je Takhle, keř a kámo. Hej, počkej. Takhle měří náš zástupce. To určitě, 335 metrů. No jo, kámo. Počkej, kde jsi? Ty jsi... Ty jsi 342 metrů nahoře. A jsem furt v season 1. Označ. Označil jsem. Aha. Tak my to asi nevidíme, ty své marky. Označte konty. Počkej. Yes. Počkej, já dám mapu.
Ne, já to nevidím. A nevidím ani tvojí, jakoby, takovou tu šipičku. Ne, já mám Google mapu, kámo. To je v zadku. Co to je? Kámo, tady jsou kuželky. Kámo. co Počkej, to? ty jsi jasně, tak kámo, já jsem kousek pod tebou. Tak kámo, ale jak mám tyhle ty kuželky dát? Karle, To bolí, kámo. No, kaž by si sem teďka šel. proč? Já jsem ti chtěl strašně něco ukázat, ale nevím, jak by to fungovalo. Co, myš? Ne, něco úplně jiného. Aha. Tady jsou takový dveře, víš, to je něco jako ty... jak No jsme já hráli jsem tam u toho Only byl. Up. Only Up Blown Logi, kámo. Jo, já jsem u toho byl. Jsem to Ta věž viděl. byla nejlepší, já prej, že hej, je tady i čestka, jako. No a ty jsi tam Najednou, bum šel. dolů. Mentli. Dobré. To asi nejtěžší z téhle sezóny jsem dal. Ty kuželky, ty jsou mega hardcore. Pepo, tady aby si mám- poznal, že jsem tady byl, tak ti tady nasprejuju nějaký sprej. Já mám tady 5 metrů dlouhou propast. Bude to sprej nejde. s fishstickem. Ok. Bude tady Agent Fishstick a ještě medvěd. Cuddle Team Leader. Já jsem skočil 5 metrů Fakt? do dálky. Nice. Bez žádného bounce, prostě jakože launchpad a takhle. Nice. Jsem jak se tomu říká, chobotnice. Kámo! Tak to, ne, Hej, tak tak kámo, tak tohle to bylo pro diváky, aby se lekli se mnou. Stopro. Tohle se málo spát. tady jsou ty pneumatiky na těch kvádrech. Tak kámo, ne, kuželky, zachyť se, ne, tak za barák. Ne. To spadnu úplně dolů. To je konec. Jsem u nějakého hradu. Já mám teďka 293 metrů. No, já mám 69. No. Ty jsi spát? Já jdu do galaxie. Ty jsi spát? Ne. Můj mark je 355 metrů nad tím. Kámo, já jdu přes 100 dolů. Nevím. Jo, Taky jsi šel přes 100 dolů. Jakou 100 dolů? Tady je nějaká 100 dola. No, Tady jsou solární panely. Tamhle ten strom, přes něj už nejdu, ten mě minule nachytal. Kvůli němu jsem spadl. Hej, a jako kam mám jít teď? Dobrý, no, já jsem tady šel jen tak na vyhlídku, jo. Nice. Aha, to nebyla jen taková vyhlídka. Já jsem na vyhlídce, jo. Šel jsem ze zdola. Tady byly pneumatiky. Vyskočil jsem na vyhlídku, koukal jsem se zpátky. A tady je najednou druhá cesta. Nice. Dobrý. Dobrý. Já musel se ani mentovat. Tady toilet, Ohio Sigma. Kšovíčko. Pozor, kámo, na Kámo, kšoví. jsem málem propadl takovou tamtou dírou, jak jsem ti ukazoval. Je, ty seš tam, já mám teďka 318 metrů. Škoda, že tu není pickaxe, kámo. No, už ne, Už jsem to zničil, to kšoví. Mám Já bych jsem tady zničil to kšoví, 164. to je... Pozor na kšovíčka, to je nejhorší. Kde seš teďkom? 325 označím. Já jsem na takový tam, kde jsi spadl. Jej. Tady. Kde? No, u Jakože takových myslíš ty těch- dveře? Jo, jsem teďkom u dveřích. Když jsem tady byl naposledy, tak byly tady zavřený. Kámo, Teďkom jsou otevřený. Takže jsi tady byl. no já jsem tu byl, no. Ale to... Pojď přes ty kvádry. Jo. A jo.
Tak kámo, to je dobrá zkratka. Já to skoro všechno prosprintuju. Cesty kvádry. Jo, kámo, to seš ty. Už tě vidím. Já na tebe počkám. Kvádry. Oh, Potom Ty bych seš. šel asi tamhle. já tě nevidím. Já jsem slepej Tamhle. asi. Tamhle jdi tam. Tam jsem? Ne, No. druhou stranu. Jo, jdi tam. Ne, tak seš tupej. Jo, No, ano. teďka doleva. Hej, ty si... Pozor, jo. Gumi. Kam já tě úplně vidím. Mental. Pojď. Teď to vypadá tak divně. Jakože... Jak kdyby nějaký malinký panáček skákal. Kde jsi Chápeš to? šel? A jo, vidím tě. Já tebe ne. Před to Já dolů. jsem ve 100 dole teďka. No, jdi rovně. Přes ty panely. Teďka jsem vyjumpnul přes No, pneumatiku. a jdi Za chvilku jdi jsem u zpátky. tebe, Pepo. Yes. Pozor na křovíčka, kámo. Jo, Hlavně ty to jsou- neuchvátej. Ty jsou strašný, kámo. Jdi úplně co nejpomalejš. Už vidím i vizuál efekty, jak jsi u mě. Jo, víme. Dobrý, nice. Čau. No, a co teď? Takhle. Doufám, že ti to nesejme. Nebo mě. Dobré, pojď. To bylo těsně. Tak jdem, Ne, jdem. kam Tady už je jsem další? byl. Za chvilku, no, já už jsem přeběhl Jdi, ten svůj jdi. mark. Ne, tady je můj mark, já ti ho ukážu. Tady a tady. Tady je můj mark, Bowling. přesně na něm Tak stojím. počkej. Uděláme tady. Nějaký spray. OK. Tak jo, co si dám? Tohle. Já potřebuji nějaký stylový, kámo. Hej, vzpomínáš na tenhle předmět? Jaký? Jo, tohle to. No tak počkej, tak já si dám zpátky locker emotes. A jdeme na to. Hej, pojď sem, Počkej. Karle. Ne, já si dám stylovej. Tohle je stylový. Karle. Jo, Obětí. obejveme. Tak, Kámo, tak a to je jdem, jinak buglí. jdem. Tady je bowling Já jsem a se hlavně kuželky jsou nejhorší. Vidíš je? Komu? No. Chceme to To jsem si otočit taky a jít jiným říkal. směrem. No, nemůžu. Bohužel. Taková možnost To leto. jako tady není. No i kdyby se strefil, tamhle na tu modrou, vidíš ji tamhle dole, tak to potom jde Kde? obejít, ale tamhle jsou další kuličky kuželky. Tamhle já jdu skočit, tady, dolů. No. A tady by jsem co dělal přes ty kuželky, jak? No musel bys si to úplně přestat. Taková blbost. Já jsem Sorry. tady u těch dveří, kámo. Fakt? Ne, kámo, já Jo. jsem malem spadnul. Já jsem malem sklouznul, já jsem se mentnul. Kámo, mentl je nejlepší. Tak kámo, tady mě to dobře buguje, ale tak mě to strašně buguje. Ty Ty kuželky. počkej na mě, já to budu speedrunovat. Ne, OK. ne. Dobrý. Ty jsi spad? Budu Ne. čekat na tebe, nevidím tě, ale jsem 401 metrů. Já Nahoře. mám 231. Tak to je smutný, tak to je strašný. No. Kámo, musíš se za mě vyplakat. Já nemůžu teďka plakat, jako. Já to musím speedrunout. Ne. Počkej, Pepéru. Pro pitíčko, jo? Takže mezi tím mluv pro diváky. Já si jdu Ahoj pro lidi, jo. pitíčko. Teďka jsem málem spadnul, kámo, jako ty kvádry tady, ty jsou strašný, jo. Jsem to Kajíkovi poradil. Teda Zofixovi.cz nebo jak se to jmenuje. Kámo, tak jako teďka
Jakože zeptal bych se Karla, jestli si tady můžu udělat promo na svůj kanál, kde stejně nemám žádný videa, jo. Ale jakože ten tu teďka není, takže když tak jako Pepik, jo, akorát jakože napište Pepik, akorát všechno jakože p, k, jakože chápete, ne? No, tady jsem jsem tady potřeboval zas. metl. Co? Ty Čauky, jsi tady? nevadí, že jsem si udělal promo na svůj kanál, kde Ne, stejně nemám žádný videa. ne, nevadí. Kámo, tak já jsem se tady úplně sklouznul. Já mám tady křovíčka, Fakt? jo. To už jsi blízko celkem. Ne, Jo, já už tě vidím. je to by taky? Ne, jo, vidím. Pepik.cz. Tak to bylo čestně. To je úplně no kringe. Kámo. That was close. Hlavně už nechoď tam, jak jsem ti Já ukazoval. jsem u sprejí, Já jsem u taky. sprejích, No, já ne. ale ty kuželky to budou podle mě těžší ještě. No, ty jsou mega hardcore, ale. A jsou tady dvě doslova. Ty jsou úplně kvadriliard hardcore. Hlavně nechoď tam, kam jsem ti ukazoval. Kámo, já to musím risknout, ale já nemůžu přes ty kuželky. Můžeš, musíš to je se to. na ní postavit. No jasný, ale tak to je cesta druhá smrti. Dal jsem to. Je dobře. Nice. Můžeš mi poděkovat, Jo, že nemusíš na mě čekat. no, zase. A stejně jsou tady druhý. Dobré. Kámo, kuželka je malá. Teda bowlingová koule. Dobrý. No, No a co tady? kurňa. OK. Musíš na ní skočit. Můžeme mentlovat. Jo. Jsem na kvádře. Kámo. Ne. Dobrý. Yes, já jsem to dal, kámo. Já jsem to dal. Spadni za mnou. Promiň, Pepo. Už musím jít svojí cestou. Tak ty jsi pěkný podfuk teda. Kurňa. Dobrý. Tak to bylo fakt těsně. No, a já jsem spadl. Dobrý. Hodně ale dobrý. Já jsem to jenom dramatizoval, víš, pro diváky. Aha. Já jsem jakože spadnul, ale zachytil jsem se. Ale tady jsou moje spreje. Ne. Hej, jako to stejný se mi stalo po druhý, jo. Tady bude mega hodně sprejů, Pepo, až to uvidíš. Hej, tak sprejuj teďka, já tě doběhnu. Já se tady mega vyhraju se sprejema. Hledá se tady Šel bych píle. Píly, kde Šel bych jsi? potom... Hej, No, šel bych potom z Buildy. no, OK. Mám teda tu myš úplně. Počkej, já mám splněný nějaký questy na tamtu, jak je ten zafrýský. Jo no, já taky teďka. No, já taky. No, kámo, Tady se já dají jsem otevřít křovíček. dveře. Fakt? Nice. Jo, A ty kuželky, ale že kámo, to je ty... největší problém. no, ne asi. To je Tady je horor. mega hodně sprejů. Dám sem pikabum. Bim, bam, bum, Kabel. zakřič, bum. Dal jsem tam i medasa. Jsem tady u sprejů a u bowlingu. A za chvíli budu i u bowlingových koulí. Takže teďka jsem na bowlingový koule, na tý žlutý, tý první. Tak já se na tebe koukám. That was close. To je... Kde seš? Kámo? Jak jsi to dal? No To dal ještě jsem chodíš to. pro pitíčko?
Dobré. Kámo, já už myslím, že jsi to udělal úmyslně, že jsi chtěl spadnout. To Já jsem si bylo úplně dramatizovaný pro diváky. Já jsem si úplně říkal, co dělá. Já jsem neskočil na tu malou. Mně se to buguje úplně. No jo, mně se to taky bugovalo. No a co tady ale? Dělej. Pojď! Taková blbost, kámo. No, dobrý, jsem na kvádru. No dobrý, já už jdu. Jdu dál. Jsem se nejdál Ano. dostal. Já fakt nevím. Kámo, Ne, tady, jau. u té chobotnice. Znova se Já, setkáváme. Ej, já jsem se prostě malinko opřel o židli, já mám takovou tu starou, ne, víš, ne, jakou v pokoji. No. No a kámo, já jsem prostě spadnul, jen tak. Z té židle? Jo, Kámo, tak to jsem ta židle spadla. Já jsem se prostě malinko opřel a ona se převážila, Tak takže kámo, jsem dobře. spadl. Dobrá židle, Pepo. Musím uznat herní doslova. Ne, jasnačka, jakože já si můžu vzít z obejváku, jo, ale jsem línej. Já tam nechci. Kamo, Jakože ne, že bych byl líný prasa jako třeba Karel, jo, ale... jak jako Kamo, já nejsem líný prasátko jako ty, jo, Pepo. Co meleš? Doslova oba hrajeme fotbal. No, jako, to nejsme líný prasátko. Bim, bam, boom. Kámo. Teďka jsem na rozhledně, kámo. Kamo, já Teďka si budu u křovíček za chvíli. já nevím, lidi možná dneska nebude druhý video, protože já se musím ještě se stříhat, kámo. Ale Než to ti řeknu, si zahrát, co to... No jo, to se Potom, taky potom, zahrá. potom, potom. Tady je to. Ne, kámo, tak to bylo Padni těsně. dolů. Ty jsi strašně nepříjemný. Kdy jako nepříjemný, nebo jak se to říká. Já Pojď, nevím, ale nice. nejsem. Nice. Já jsem málem omylem nedal ten mezerník. Auto. Skok. Ne. Hej, Karle, No, myslíš, že si jde změnit, nabindovat, jakože jinak mezerník? Skok? kurňa, ne. Bowling, prosím. Ne, Pepo, vidíš mě? Ne, proč se mi to musí dít? Co? Dobré, kámo. Já už jsem si myslel, že půjdu za tebou. Proč se mi to musí dít? Tak schválně nesli spadneš na bowlingu. Kámo, jsem na kuželkách, jo. Tady jsou karavany potom. Škoda, že tu není, kámo, něco. Kolik je tady maximum metrů? Nevím. Víš, kolik mám maximum? No, kolik? 405. Nice. Hele lidi, tohle by bylo asi konec z toho videa. Tak já jdu za tebou, no. Tohle to bude asi konec z toho videa. A ještě vydám další, jo, takže zatím Děkujem, že jste sledovali. No, já jsem tady u tebe, Karle. Počkej, ty si to lívnu. Ne, nelívnu. Takže zatím... Já jsem tady pod tebou. Čus, Pepo, pozdrav je. Čauky, ahojky. Čau.